Vítejte u dalšího rozhovoru DeepTalks, dneska podruhé s Davidem Semerádem. Ahoj Davide, vítej. Čau. Čau. Já jsem se díval, že jsi byl host DeepTalks číslo 4 a tohle je 171. Takže je to přesně 5,5 let, co jsi byl poprvé jako host tady v podcastu. Ok, ale jako high five pro tebe hlavně. Ty vole, no. Tak takových dílů, to je... Toto letí, kamaráde. No to je hodně dílu, to je jako persistence docela dobrá. Hele, představím tě, jsi spoluzakladatel firmy STRV, pak jsi udělal firmu Kindest, která pomáhala neziskovkám realizovat peníze. A pořád pomáhá. A pomáhá. A teďka máš svůj nový srdcový projekt Mind Zero, který je o otužování, o komunitě a o ledové vodě. Aha, mindsetu. A sauně, teda. Jo, mindset. A mindset. Mindset, yes. OK. Jinak partnerem tohle dílu podcastu je firma Flow, která dělá super suplementy. Na konci bude partnerská message. A teď jdem k tomu si povídat. Tyhle, já jsem se na tebe těšil. Já jsem na to taky těšil, hlavně na ten čaj, tyjo, to je fakt nemůžeme. Čaj je úplně nejvíc, že jo? Už jsem se měl a už jsem zbíhal sliny, to je jako v autě. Jak psi pana Pavlova, že jo? Jak prostě zazvonila, oni slintali, yes, tak... Yes. Hele, my jsme si, že když jsem byl v New Yorku, tak jsme si volali docela často. A řešili jsme naše podnikání, teď jsme se chvíli neviděli, tak mě zajímá, co je jako novýho, co tvůj život, jak jsi spokojený, kdybys to měl jako overall za těch 5,5 let zhodnotit, kam se posunul. OK, ale spokojenost, kdybych měl teď vzít na škále třeba od 1 do 10, tak je jako hrozně vysoko. Jo. Takže 11. To zase asi ne, ale někde kolem 9, možná jako blížíme se k 10. Jsem teďka měl schůzku s mojí terapeutovkou Olinkou a říkal jsem 9,5. 9,5, tak to jsme na tom stejně. Tak hele, good job. Good job? No a čím to je? Čím to je? Pojďme si rozebrat, proč jsme tak spokojení kluci. OK, dobře, rád. Tak to já jsem takový geek na tohle hrozně, takže mě to je fascinuje se o tom bavit. Pro mě si velká část je ta optimalizace toho neustála. Prostě neustálý vylepšování pořád, sám sebe. Pořád. Hlavy, těla. Já prostě o tom přemýšlím jako x hodin denně. Jsi teda víc namakanej než já, kamaráde. Tak, ale já chodím teďka taky 3krát denně cvičit a 2krát denně do posilovny a mám úplně tohle z toho jako nejvíc vlatit, co jsem to kdy měl. A tak je to jeden ze zdrojů té spokojenosti určitě. Jo, můžem probrat. No. Ty cvičíš jak často? Já cvičím, když není to o tom, že potřebuji trávit víc času s rodinou než obvykle, kvůli tomu, že jsem třeba v týdnu s ním tolik nebyl, tak cvičím každý den. Sem tam se mi stane, že o víkendu radši to dám jenom té rodině, takže občas jeden třeba den o víkendu vynechám. A co znamená cvičíš jako kolik hodin? Protože já vím, že my jsme si volali, takže jsi dělal takový ty Barry's Bootcamp, takový ty jako mega náročný tréninky, že jako asi rozdíl moje hodina tréninku a tvoje hodina tréninku, že jo? Ale já teď já jsem si našel zalíbení úplně v té klasické jako pumpičce, prostě klasická posilka, mám rozepsaný program na 5 dní. Takže silový trénink. Silový trénink, no, ono totiž byť těch konceptů vyšlo miliarda od té doby, co jako Arnold chodil do gymu a ještě pořád chodí teda v tom, ve Venice, v Brentwoodu teda teďkom, tak stejně se jako nezměnilo nic na tom, že nejefektivnější na to jako dobře vypadat je silový trénink. Jo, tomu se fakt nic nevyrovná. No tak to dělám taky. No, hele, veškeré ty kardio věci, prostě to ti jako trošku spálí víc kalorií, jako jo, ale nebo ti to nepřidá, nebo ti vlastně nezvýší to, kolik spaluješ těch kalorií jako v tom klidovém režimu. To ti zvýší, což máš víc svalů. A proto prostě klasická prostě posilka je základ a do toho se tam dávám prostě nějaký jako for fun a jako taky na kardio, tak se tam dávám třeba to Barry's Bootcamp, sprintování na pásech a tak. OK. No a otužování a sauny, tak to děláš jak často? Já mám teď nějakou challenge, mám jako mini skupinu a tam si trackujeme každý den, co děláme. A mám právě v tom, už přes rok, tak jedu každý den studenou vodu. Studenou vodu. Já mám doma, že ještě nemáme studio, to se můžeme pobavit, co dělám, ale nemám ještě to studio doma, takže tam mám jako ledovou vanu, která má filtr, nebo jako nějaký ten cirk, prostě co to jako ochlazuje, takže mám non-stop tu vodu kolem nějakých 45 stupňů Fahrenheitu, bude nějakých 5 což stupňů. Jsem se vůbec za 2 roky v Americe nenaučil přepočítávat. Ty už to umíš, ty už počítáš ve Fahrenheitech. To bylo tak jak dlouho ti to trvalo? Ne, tak já to spíš mám jako, že vím, kolik je to v jednom a někdy jako tuším, kolik je to v tom druhém, ale já to nepřepočítávám. No. Jako. Je to spíš jako pocitově. To nejde, no. No, že kolem 5, takže to dělám každý den ráno. Prostě stanu, Ve 4.30 to dělám už taky dlouho, to už taky bude jako se kroku blíže. 4.30 vstáváš? Každý den, úplně jako, když jsem prostě doma, tak ve 4.30 mám takový speciální budík, který emuluje slunce a prostě začne se pomalu rozsvícet. Pak mám Sleep Aid, což je cover na postel, který mi začne zvyšovat teplotu až prostě fakt jako extrémní vedro, že se začne hrozně potit. A vlastně mě probudí to, že si mi je hrozně velký teplo a to slunce. Jako. No, ve 4.30 ještě venku slunce není, že? Není právě, což je hrozně blbě, to hrozně štve, protože když posloucháš podcasty, třeba od Andrew Hubermana, že, který furt říká, běžte prostě hned po probuzení na sluneční světem, že on tam žádný není. Takže to je trošku jako downside toho. Hele, ale samozřejmě víme, že spánek je extrémně důležitý a že podle těch studií, jako spát méně než 6 hodin má rizika brutální. Jasně. Že můžeš mít spánkovou deprivaci, vyšší riziko kardiovaskulárních onemocnění a tak dále. To znáš? Znám to. Tak jako v kolik potom chodíš spát? To je dobrá otázka. Aby si spal 7 a více hodin, tak musíš chodit spát jako v 10. No, já chodím spát ještě dřív. A oni právě, když řeknu lidem, že stávám ve 40, tak se automaticky všichni tam nabíhají, že ty jsi blázen, to není zdravý, že? Protože čerpí knižku nějakou. A já chodím spát, a můj cíl je 8.30, je to dokonce jeden z těch věcí, co mám v té challenge, abych do 8.30, abych byl jako v ložnici, mám svoji ložnici, a právě kvůli kvalitě spánku, tak s jednou spím odděleně. Navíc ona tam má ještě malé dítě, takže taky nechceš. To jste na ní hezky hodil. Teď už vidím ty komentáře, co nám budou psát ženy. Chudák, ona je hodná. Dobrou manželku mě podporuje. Takže ona se nevyspí, já se vyspím. A v 8.30 je můj cíl, abych byl v ložnici. Což ale samozřejmě znamená, já si třeba dovedu představit, že bych šel v 8.30 spát večer, někdy se mě taky děje, ale většinou prostě sociální život začíná jakoby po 8.30, takže když člověk jde někam ven s kamarádama, tak jako v 8.30 ulehat znamená, že máš málo nějakého toho večerního. Jasně, jako vyžití. Chápu, kam tím míříš a tam se můžeme dostat další věci. Už nějakých, kolik to bude, 19 měsíců, co jsem přestal pít úplně. Takže tím jsem úplně jako změnil to, co pro mě znamená sociální život. A já vlastně chodím, když jdu na večeři, tak to třeba od 5.30 a to znamená, že prostě těch 8.39 jako jsem v pohodě doma. Takže jsi vlastně nahradil jakoby socializaci z večírku, socializací, že chodíš s lidma prostě do sauny a do ledového jezírka. No, třeba. Takže o tom si myslím, že ta moje spokojenost je, jak jsi ptal, jako proč jsem tak spokojený. Já jsem spokojený s večírkama. Takže... Ale to je v pohodě. Jako cokoliv nás dělá šťastný. Já jsem si jako vybral ty věci, které jsem si říkal, že by mohly být lepší, protože ve výsledku stejně my ten dopamin prostě máme, my jako budeme vždycky hledat, že jo. A když si některé věci omezíš, zakážeš a vynecháš, tak si pak najdeš nějaký jiný. Takže já jsem si našel, jako místo toho chlastu, tak jsem si prostě našel to, že, protože on to je super relaxant zase, jo? Jako ten alkohol je vlastně super v tom, že tě hrozně rychle přepne jako instantně do nějakého takového stavu, kde trošku jako supresuješ tu funkci toho prefrontálního kortexu. Takže... No, je vlastně sedativní, takže on ti vlastně vypne jakoby to kritický já a jsi víc zvíře. Jo, jsi víc zvíře, přesně tak. A to si můžeš, ale to si můžeš, tu stejný efekt si můžeš nasimulovat právě třeba tou studenou vodou, tím otužováním, anebo tou saunou, vlastně se ti dějí podobné věci, vlastně jakýmkoliv hormetickým stresem. Jo. Takže já vlastně jsem místo toho alkoholu, tak můj cíl je mít vlastně 3 nějaké hormetické aktivity za den, což hormetický stres aktivity, to znamená jedno cvičení. Otužování, cvičení. No vlastně to bylo, já mám jedno cvičení, potom druhou aktivitu, což je prostě třeba sauna a pak ráno mám to otužování, přesně tak, no, takže to byly ty 3. Je to udržitelný? Pro mě určitě. A já si naopak myslím, jako mě hrozně fascinuje, když se na to jako některé lidi dívají a říkají si, jako, jo, že to je divný. Mně přijde, že jako divný by to mělo být úplně opačně. Že divný by mělo být to, že prostě někdo ráno vstane, jde prostě do kanclu, tam sedí celý den a pak jako jede domů, třeba pak jde do restaurace nebo baru. Hele, tím, že se známe, jo, a tím, že jsi to zmiňoval právě v tom díle minulém, tak víme, že jsi trošku maximalista a že jsi měl i vyhoření, že jsi to přepálil. No, tak jakoby, jak si dáváš bacha, abys i tohle nepřepálil, abys prostě jakoby se moc neotužoval, protože já jsem tady měl Libora Matušek, který napsal knížku o chladové terapii, o otužování a říkal, že prostě spoustu lidí to pak přehání, že, jakoby, že jsou jako nahecovaný a že vlastně to má taky negativní dopady. Tak co děláš pro to, abys to nepřepaloval, jako je tvým oblíbeným zvykem? Jo, hele, to je hrozně dobrá otázka. Já, no, Já všechno potřebuji dělat extrémně. A když dělám balans, tak já dělám extrémní balans. No? Takže okay. to je ta moje odpověď, jako najít si extrémní balans. Ale co se týče toho, abych to nepřepál, ale já jsem jeden můj dlouhodobý mentor, tak chtěl zainvestovat $1 milion do mého projektu a nakonec se rozhodl, že to bylo moc velká část jeho jako těch aktivního majetku, nějakých jeho assets. A říkal mi, že jeden z důvodů, jako čeho se obává, tak je právě, že by se mi mohlo stát nějaký vyhoření nebo něco takového. No, a on mi to samozřejmě řekl jenom kvůli tomu, že jsme tak jako extrémní kamarádi, jinak by mi to v životě neřekl, že o tomhle. A tak jsem si říkal, to je super, jo, protože ta moje odpověď na to je, že mně se to opravdu stalo. Mně se to stalo s STRV, mně se to stalo i s Kindestem. V STRV to bylo už panic attack, ten už se mi nestane, protože vím, jak to vypadá, vím, jak to zastavit. Jako. V Kindest se mi to stalo taky a já vlastně vím, čím to je už teď zpětně. To je prostě, ale to je hrozně dobrý, že se na to děje, protože to je, že ty máš nedostatek dopaminu z toho, co děláš. A to tělo ti vlastně automaticky dostane do stavu, kdy už ti neumožní v tom pokračovat. Ale představ si, kdybychom to neměli. Kdybychom to neměli, tak tady třeba bude někdo stavět čínskou zeď kolem Vyšehradu. Jako. Jasně. Tam jsem dneska šel, když jsem šel k tobě. Že ono tě jako vypne, že to tělo jakoby ví, kdy tě má vypnout. Jako. No, ono tě vypne, aby si nedělal něco nesmyslného. Ale to je hrozně super, že? Protože jinak bychom se představ si to, kdybychom to neměli, tak bychom jako lidstvo dělali hrozný kraviny. Kdybychom prostě dělali věci, co nejsou potřeba, co k ničemu nejsou. Takže vlastně v STRV tam se mi to stalo kvůli tomu, že jsme měli nějak špatně nastavenou strukturu a prostě v tom jako nešlo jako dál fungovat. A na Kindě se mi to stalo kvůli tomu, že jsem měl nějaký špatný rozhodnutí a prostě nám tam jako droplo revenue po covidu a tak. A taky vlastně jako s tím projektem, a navíc jsem nebyl prostě dobrý úplně jako fit na CEO toho projektu, našel jsem tam někoho, kdo je úplně super, prostě kdo v tom dělá 28 let v tom fundraisingu a tak. Takže mi to vlastně tělo taky jako hrozně pomohlo. A já jsem hrozně šťastný za to, protože jsem se dostal tam. No tak přežil jsi to, takže přesně, to tě nezabije, to tě posílí. No, já jsem se dostal. Vypadáš spokojenějc než minule, takže můžete si pustit díl číslo 4 DeepTalks a vidíte, že David se usmívá víc. Já jsem hrozně šťastný. Takže prostě já jsem vděčný těm věcem, protože mě ty věci nasměrovaly do toho, já jsem totiž nikdy nevěděl, co to znamená product founder fit. Jo? To znamená, že jakožto ředitel nějaké společnosti, že by si měl mít nějaký vztah k tomu, co děláš. Já jsem vždycky říkal, že prostě mě jedno, jestli mi jako jeden den dáš řídit firmu s rohlíkama, nebo prostě kdybych řídil tvoji konzultační firmu, tak prostě mi to je úplně jedno. Jako prostě mi něco dáš a já říkám, jo, tak super, nějaký lidi, že jo, prostě něco dělám. Až do té doby, než jsem zažil, co to znamená, kdy ten produkt je tím neskutečně emočně blízký. Ale já to tak mám. Jakože já vlastně vždycky říkám, že firmu jako nikdy nechci prodat, že ji chci mít klidně do 70, do 80. To se pamatuju vlastně. A že vlastně jako fakt miluju to, co dělám. A jako já si nedovedu představit, že bych dělal něco jiného. Víš? A jako přesně mám ten fit toho, že i kdybych, já nevím prostě, jako, že i kdyby mě odešli všichni lidi, tak já si to budu dělat sám. Jo? Víš, jakože takový. Prostě, protože ta firma jsem vlastně já v tom jádru toho, co chci dělat, takže já jsem si udělal firmu kolem toho, že já chci něco dělat a kolem toho jsem si vystavil firmu. To je skvělé. A to mám úplně stejně teďka. Teďka to máš stejně, no. Úplně stejně. Předtím jsem jako STRV miluju ty lidi, tam prostě miluju ty zákazníky, ale jako, že by aplikace mi byly nějak jako emočně blízký, úplně ne. Prostě jako rozumím tomu, dokážu s tím vydělat peníze. Ale nemám k tomu takový vztah jako teď k tomu, protože já opravdu se teď, jak jsi řekl, já se definuju tím, co je ta firma, tak vlastně definuju i sám sebe. Což je prostě nějaký jako mindset coaching nebo komunita a hormetický stres v podobě otužování a sauny. Product founder fit. Brutální teď. No. Přitom, ale je to přesně tak, jak říkáš, že vlastně, když jsem byl v New Yorku, že, tak jsem chodil na různé jako ty startup meetingy, tam byli ty startupisti a že vlastně mně přišlo, že jako vy podnikají pro podnikání. Aha. Že vlastně skoro jedno, co dělají, ale přesně jako rychle vybudat firmu, rychle ji prodat. A vlastně jako přesně jak říkáš, kdyby dělali rohlíky a druhý den dělali prostě, já nevím, bazény a třetí den dělali něco, tak jim to úplně jedno. To byl Kindest přesně pro mě tohle. Já jsem chtěl vybudovat firmu, udělal jsem si analýzu, kde je největší potenciál jako pro ten talent, co jsem měl. Nejenom já, ale ten můj tým. A kde můžeme přinést největší hodnotu. Říkám si, dobrý, tady super, můžeme udělat skvělý software pro neziskovky. Udělali jsme nejlepší software v té kategorii. Zjistili jsme, že to nestačí úplně v tom segmentu, že ten segment je trošku jiný, že mu jako málo rozumíme. A nakonec to nebylo tak úspěšný, jak jsem čekal, ale našel jsem tam vlastně člověka, který je pro to úplně perfektní fit. Je to vlastně byla to naše největší klientka. A ta je prostě tam teď hrozně dobrá, úplně tam jako jede velký bomby, takže myslím, že to má obrovský potenciál, jenom už s tím správným ředitelem a ne se mnou. s panou ředitelkou. Pojďme se teda bavit o tvý nový biznisový lásce Mind Zero. Já jsem si tady napsal vaše motto, proto si beru tablet do ruky. Okay. Disconnect from the world, reconnect with yourself. Aha, hezky, hezky. Takže mně přijde, že tohle jakoby potřebuje nejenom Amerika, ale celý svět. Celý ten korporátní svět hlavně, že ty lidi přesně žijou v nějakých těch krysích závodech. Tak jako, jak tě to napadlo, že vlastně budeš vlastně tohle dělat a jak se ti v tom daří teďka? Mně to napadlo tak, že jsem seděl v ofisu. Já mám velký barák poměrně v Kalifornii. A žena mě tam vyhradila office po nějakých diskuzích, který nemá okna vůbec. Takže já jsem... Já nemám okna vůbec. Já jsem prostě jako, tak jako vedle garáže. A takže tam takhle jsem seděl a což jako samo o sobě takový trošku jako deprimující, ne? Tak už teď pracuji s ložnicou, takže protože tam chcípla myš, jakože mi umřela myš ve stěně, prostě jsem tam dostala myš a umřela, takže jsem nemohl pracovat v tom. To se tam smrdělo? Tak se tam smrdělo, takže jsem tam nemohl asi měsíc pracovat, ale to byla skvělá příležitost, protože všechno je k něčemu dobrý a mě to donutilo k tomu si zařídit tu jako ložnici, takže teď mám vlastně krásný, mám dva office. Jako, já, jak jsi říkal, že tam chcípla myš, tak já jsem si myslel, že to je nějaký anglický idiom, který si blbě přiložil, v kanclu chcípla myš, že to znamená prostě něco. Jo, moje kolegyně... Opravdu chcípla myš, dobrý. Moje kolegyně Monika, tak já jsem říkal, mě tam chcípla myš, takže tam nemůžu být. A ona říkala, to jsi mi říkal už jako před 3 dny a nechápala, proč jsem se neměnil baterky. Jako. Ne, to byla myš počítačová, to byla myš ve stěně. No, takže takhle sedím v tom kanclu a přemýšlím o dalším jako startupu, který budu dělat. Jo. Chtěl jsem dělat jako blockchainovou hru. Jako, bavilo mě to, jo, taková ekonomická simulace, taková simulace ekonomického světa na blockchain jako ve formě hry, kdy vlastně tam ty jako hráči jsou jako opravdu lidi, kteří musí tam nějak se spojovat, aby vytvářeli nějaký firmy a tak. A takhle jsem to jako designoval a říkám si, no, já jsem dost peněz, ale jako dost pravděpodobně budu tady odsaď z tohohle toho ofisu deprimujícího budu řídit prostě programátory po celém světě. Jo, a takže, jsi už párkrát dělal, že jo? Jsem párkrát dělal, jak si říkám, no tak jako není to žádná pecka, ale tak třeba bych si k tomu mohl jako být, udělat třeba trenérskou licenci pro Barry's Bootcamp a že bych prostě jako někde něco učil. A pak mě napadlo ještě, já jsem byl na Wim Hofově semináři, a zkusil jsem si poprvé jako ice bath, tam jako s tím ledem, jako tu ledovou vanu. A tak mě nějak jako napadlo, jsem si říkal, jak dělám právě tyhle ty Barry's Bootcamp, tak jsem si říkal, to bylo super to spojit. A prostě jsem si představil, takhle jsem sedím v tom ofisu, to úplně pamatuju, a představil jsem si parkoviště a tam takhle dáš spoustu těch jako studených kádí, jo, s tím ledem. A jako, jak tam křičím na ty lidi prostě 3, 2, 1, submerge, jako prostě takhle. Aha. A s nějakou muzikou, jo, a prostě jako světla tam prostě blikají. A to jsem si takhle představil a říkám si, ježiš, to bylo super prostě. A říkám si, no tak v tom nejsou peníze, tak to jako asi nebudu dělat. No, pak jsem byl na... A dokonce jsem s Lubem, tak jsme... Jste měli jako tu cestu kolem světa, ne? To jsme měli cestu kolem světa, kde jsme dělali v každém z těch Barry's Bootcamp studií, tak jsme dávali workout. A dali jsme jich 50 celkem a pak z toho nakonec vznikla jedna z největších zakázek pro STRV, takže to jako bylo good. A to bylo super na mindset, že jsme si jako dokázali něco těžkého, my jsme byli první lidi na světě, kteří to dokázali. A asi poslední, protože nikdo takovýhle píčovinu dělat nebude. To si říkám. No, počkej, co jsem ti to chtěl říct. No, ale že ti to nasměrovalo taky k tomu. Jo, no a dokonce já jsem ti říkal, že s Lubem, že jsme šli do Home Depot se prostě podívat na nějaký ty jako ledový vany, že jsme to jako chtěli zkusit na parkovišti. Ale pak prostě jsem jako na to nějak neměl čas. Dostal jsem se, jo, a to pak jsme měli letět s ženou, jsme měli letět do Dubaje na Baby Moon před třetím dítětem, jo. A já jsem už měl zbaleno, prostě jako, akorát jsme koupili barák tam a jsem to jako připravil, jako už jsem vlastně jenom odvízt koš, jako někam prostě, nebo teda po plence. A najednou mi volají a říkají, hele, máš covid. A to bylo jako v té době, když covid ještě byl jako velká věc, to už lidi zapomněli. Jasně, no, to byla doba minulá. Ale pardon, jenom krátká vsuvka. Jak jsem si dělal přípravu, říkám, tak David tady byl před 5,5 roku a já jsem vlastně zjistil, že jako 5,5 roku zpátky se spoustu těch jako velkých věcí nestalo. Ještě to bylo dávno před covidem, jo, že? Dávno předtím, než já jsem se přestěhoval do Ameriky, dávno předtím, než vlastně ty děláš to, co teďka děláš a vlastně je to jenom 5,5 let, takže No, povídej zpátky, jenom taková odbočka, že jsme se minulé vlastně viděli před covidem, dávno ještě před covidem. A teď je to zase dávno po covidu, že? To je zase dávno po covidu, super. Zaplať pán Bůh za to. To je ono, to je skvělý. Jinak by ta komunita úplně nafrčila. No. Nebo to, co chci dělat. Takže ti testy přišly pozitivní? Jo, přišly pozitivní testy a já jsem si říkal, tak jsem prostě byl o ženě, že prostě nikam nepojedem. A jsem tam byl sám v tom baráku, jo. A tak říkám, dobrý, tady budu jako 10 dní sám. A googlím si takhle jako nějaký videa a jako o motivační Jocko Willink, že jo, tak a dělám si tam jedno takový video a to říká jako good, jo, to je prostě, že všechno, co se děje, tak prostě je to jako good, jo. Uh-huh. A to je jako asi 2 minuty, to má jedno z mých oblíbených, no a jak takhle pouštím ty videa, tak najednou tam je reklama na nějaký prostě takový jako Navy Seals a prostě prostě takový jako armáda. Aha. A já si říkám, to je super, jako nějaký jako prostě 75-hodinová challenge. Aha. Takže si říkám, OK, do toho jdu, prostě jsem se přihlásil. Online challenge? Ne, to bylo jako takový jako opravdu Navy Seal, jako lidma vedený kemp, 75 hodin. Prostě tě tam učí, jako prostě tam děláš jako věci, je to inspirovaný těma jejich programovatelů. OK. Navy Seal jsou elitní jednotky americký, že jo, mariňáků. Jo. No, a takže jsem si říkal, že to prostě zkusím, ale říkám si, že to bude jako, že to asi bude dost pravděpodobně jednoduchý, protože ono to stálo $12,000. A já si říkám, že za $12,000 75 hodin to moc lidí jako nedá, že jo. Tak jsem se představil jako takový kancelářský lidi, tak jsem si říkal, tak tam budu nejvíc fit, že jo. A bude to takový jako easy, protože takový jako lehkej ten. No a tak jsem to jako neřešil a najednou koukám, jsem měl jako v takovou WhatsAppovou skupinu a tam všichni prostě to. Tak dneska jsem běžel prostě 30 mil, jako dneska to dá. To nějak jako řešej ty lidi, co tam jdou. Říkám OK. A pak mi asistentka říká, hele, podepisu za tebe ten waiver, to jako liability, a je tam nad tím jako na tu podpisovou čárově napsáno, že prostě tučně, že neručíš za tvoji smrt, jako když oni tě zabijou, nebo někdo z těch kolegů, jako. Aha. A říká, je to OK, to podepsat? A já říkám, asi jo, ale jako trošku jsem jako začal přemýšlet jako o tom, co to bude. A tak jsme nám přijeli a teď nás tam jako, když to začínalo, tak nás tam prostě vyrovnali. OK, dobrý, tam jako čekám, teď jako přijdu tam a viděl jsem, jak teda těm lidem dávali jako černý klukly na hlavách a jako dávali nějakých dodávek, jo, tak to, jak tam čekám. Přijdu, teď jako byla moje řada na mě, tak přijdu takhle k tomu. To byl Mariňák zrovna, a tak když přijdu, tak se jako usměju a on říká, ty se na mě směješ, co se na mě směješ, strčil do mě, tyjo. Dal mi tu kuklu na hlavu a hodím na ty dodávky, takhle jsem se tam obouchal, tyjo, v té dodávce. Teď říkám, OK, v pohodě, v klidu. Žádná panika, prostě začal říkám, tak dobrý, tak asi si připoutáme někde, že jo, pojedem. A oni se rozdělili, tak si říkám, OK, tak poutat se nebudem, protože nevadí, tak takhle jsme tam jeli, tyjo. A začalo peklo, prostě jinak začalo tím, že on nás tam vyrovnal, říkal, kdo byl ten týpek, co se tam na mě usnal, nás tam bylo 30 asi, takže říkal, hele, já si na tebe dám tady pozor, jako já si, a prostě začal tam na nás řvát, prostě. Oni nám prohledali všechny kufry. Aha. A vyndali z toho všechny věci, co jsme si jako neměli přivízt, jako co nebyly na listu. A tam jsme měli suplementy třeba, jako různé elektrolyty a všechny takovéhle věci. Oni to vzali a začali to po nás házet a říkali, to jsme vám říkali, že tohle to si nemáte brát prostě. A ty jsi zaplatil $12,000, že na to někdo řval, že tak jsem mrt a házal po tobě. A přesně takhle jsem, tohle přesně jsem měl v hlavě. A říkám si, já jsem takový idiot, já mám před třetím dítětem. A teď jsem si říkal, tak se na to vykašlu, zaplatím si tady nějaký hotel. A prostě v klidu si odpočnu. Jsou to moje jako poslední jako nějaký dny předtím, než budeme mít dítě. A jsem si takovým představil, tak pojedu domů a co řeknu jako ženě, že řeknu, hele, bylo to těžký, tak jsem se na to vykašlal. Tak říkám, tak to zase se nechce, tak říkám, nic, tak to ještě zkusím. Aha. A tyjo, ale jako ten... A odpad někdo, jako že by to vzdal? Tam odpadlo asi 60% lidí. Jo. Ale z toho jako tam lidi se reagovali, že prostě pro ně jezdila záchranka, prostě jeden před, ne v naší tý klas, ale tam jako někde v té před 6 před náma, tak někdo umřel dokonce. Jako. To bylo fakt extrém. Jako to co prostě... Něco jak ta Squid Game, že jo? Skoro o život. Ale jako to bylo fakt, jako, já jsem si nedokázal představit, jako to bylo, představ si, že tohle je, to se dokáže představit, jako nějaké utrpení, A tohle bylo třeba jako 10krát víc, než si dokážu vůbec představit. Okay. To bylo fakt to bylo brutální. A jako fyzicky nebo sociálně si tě i ponižovali? Jo, všechno. To byla kombinace všeho. Oni vlastně využívali veškerých těch metod, ale hlavně oni, jak tam měli ty armádní doktory, tak oni ti dokázali jako držet tak blízko jako hranici smrti, že oni s tím byli komfortní, protože oni to jako oni vědí přesně, jo. Oni třeba, když jsme tam měli jako evoluci v oceánu, tak nás tam prostě jako se tam topil a prostě a byla ti brutální, že se to jako chlepali prostě tam. Aha. Ale oni přesně věděli, jaká je teplota oceánu, jaký je tam vítr prostě a jak dlouho bude teplota, než dostaneme jako fakt třeba 3. stupeň hypotermie. A takže fakt jako to bylo drsný, jako fakt to bylo drsný. Třeba jsme si kopali jsme si tam hrob, jako jsme se měli vykopat hrob. Kopali jste si hrob? A dal ses do takové ty tašky, jako, nebo do toho, jako, tak se dávají ty mrtvoly a musel se tam jako zavřít a oni to začali zahazovat jako hlínou. Takže takovýhle věc. No. A 72 hodin, no? 75 hodin to bylo. No a spousta lidí prostě odpadlo do nemocnice, zdali to, jako tak. No. A ty jsi to dal? Já jsem to dal, no a právě já jsem tam potkal jednoho kolegu. Aha. A tomu jsem říkal o tom nápadu jako na ty studený varně, prostě zase nějakou ještě saunu. Což porovnání tady s tím nějaký otužování úplně prdel, ne? My jsme tam dělali taky teda, taky jsme tam měli, no. A on říkal, hele, to je dobrý nápad, já jsem měl podobný nápad. A já jsem si právě jako říkal, tam jsem si uvědomil, potom jsem tím prošel, že jako nechci už jako, když mám jako dobrý nápad, tak prostě jako jsem byl takový našláplek, jsem říkal, hele, tak to zkusíme, jak jsem říkal, tak to zkusíme. A on mi potom jako volá a říkám, hele, tak to někde uděláme. On bydlel někde na východní pobřeží, tak jsem říkal, OK, tak to uděláme tam, protože on neměl prachy, jako přiletět do LA. A prostě jsme to zkusili a ta úvodní jako response těch lidí, když jsme tam udělali pop-up, tak byla tak dobrá. Mm-hmm. Yeah. Si někde v nějakém rozhovoru jsem četl, že jste měli 100 míst prodaných ještě předtím, než jste to vůbec jako... No, ne přesně, ale my jsme měli nějakých 50 lidí, co přišlo. Aha. A 32 lidí tak si requestovalo membership. Jo? Okay. A hele, my jsme to udělali jako jednodušší. My jsme měli prostě v 2 velký takový plastový vany pro 6 lidí. Tam prostě lidi na 2 minuty, začínalo to vlastně v sauně, jsme měli takovou saunu ze Sibiře, objednanou jako stan, tam prostě pro 12 lidí jsme se tam se jako složili. Takže někde prostě na parkovišti. No, v takovém parku jsme to dělali, no, u pláže. A takhle jsme udělali jako experience, že prostě 12 nebo 10 minut v sauně, 2 minuty v té studené vodě, zase do sauny, zase do té vody a pak nějaká taková jako něco jako meditace, prostě jako fokus, prostě session. No a lidi z toho byli, mě ta první babička, co tam přišla, ona jako, to byla, si pamatuju jako teď, 71 let, prostě přichází k nám a říká, kluci, jestli mi něco uděláte, tak já na vás dávám policaj. Podepsala reverse, jo, samozřejmě, nebo ten waiver. A moje říkala, když tím prošla, tak říkala, hele, já jsem se nikdy necítila takhle zrelaxovaná v životě. Aha. Nikdy. A teďka já se na to dívám, říkám, že to je jako dobrý feedback. Pak jsem si říkal, ty Američané jsou takový jako hodně pozitivní, viď? Tak jsem radši udělal, aby za to musel dát kreditku. Uh-huh. Ale my jsme dostali 32 lidí, co jako z toho chtělo ten membership. Takže 60% konverzní poměr z první akce. No, jako neskutečný. Prostě, neskutečný. To je, ano, takže jsem letěl zpátky, letím prostě zpátky do LA a říkám si, tyjo, tohle není žádný jako fun, passion project, tohle je prostě jako několika miliardový biznes, který se dá postavit po celé Americe, po celém světě. Hele, já tím, že to dělám teďka fakt poctivě, každý týden a já dávám 15 minut sauna, minuta ledový jezírko, tak jakoby ten dopamin, to je prostě jako nepopsatel. No jasně. Jo, jakože, a to můžu být třeba málo vyspalej po nějakém večírku a tak mě to zrestartuje, že já tam odcházím úplně jako jak novej člověk. Jo, a ta kombinace té sauny, že ta poslední minuta v té sauně už je náročná. Aha. A úplně se těším do toho jezírka a pak vylezu z toho jezírka úplně prostě, já nevím, či bych to přerovnal, je to prostě jak znovu zrození. Mhm. Jo. A to jakoby nemá v Americe takovou tradici saunování, nebo je to vlastně jako něco nového pro ně? Ale ten náš produkt je, jako v Čechách je, řekl bych třeba jako lehce inovativní v něčem, jo? Že vlastně v Čechách ty lidi do té sauny chodí hrozně moc, do toho studeného jezírka tam chodí třeba jako některý, pár, jasně, no, chodí tam třeba 20% a chodí tam třeba jenom na pár jako vteřin třeba, jo. A takže ale některý tam chodí jako na díl, no. Takže ale jako v Čechách to není zas taková inovace, jenom trošku, jo. Jo. Ale v té Americe tam jako není nic, jako tam prostě sauny nejsou prakticky. Aha, no takže jako Huberman vám dělá promo, že o tom mluví, že to dopamin a to je úplně, on to tam zmiňuje prostě a hlavně já jsem u Hubermana viděl, on tam zmiňoval jedno jako Zuzana Zábrdská, on tam zmiňoval v tom nějakém podcastu, tak já jsem si ji ozval a ona přiletěla na náš grand opening a je vlastně se stala naší scientific advisor a teď s ní měl dokonce dedikovanou, no, on si měl dedikovanou takovou epizodu, takže je to jako ten trh. Počkej, takže teď, když jsi mi řekl, že v Americe jako ne, tohle není, tak to chápu, jak brutální to je, že? To je brutální úplně, protože nejenom že to. Tohle... všichni ty longevity jako experti, tak potom mluví, že saunování, když nemáš sauny, tak. Já vím, to je jako. Kámo, to jako se vám povedlo, no? Hele, je to obrovská díra na trhu a proto já do toho dávám úplně všechno. Prostě já jako prodávám byty tady, protože jsem jako investiční, dám do toho úplně všechno, co mám a je to pro mě jako once in a lifetime prostě příležitost. No ještě teda hlavní rozdíl mezi tím, že já jdu do sauny buď to sám nebo s někým, s jedním člověkem, do jezírka většinou lezu sám, tak vy tam máte ten komunitní prvek, že do toho jezírka podle videí, co jsem viděl, lezete hromadně. Jo. A s těma lidma pak jakoby i máte nějaké jako společné ty mindsetové aktivity. Tak tohle možná popiš, protože to je mně přijde ta hlavní inovace oproti tomu, co dělám já. Jo, máš pravdu. Ta inovace oproti tomu, co tady lidi znají z Čechách, tak vlastně představ si to, jako, jak jsou tady ty ceremoniály, které tady v těch saunách jsou, ty jsou docela oblíbený, tak ty potom jsou rozšířený i do toho jezírka, nebo toho tam ochlazovací jako bazének. Takže si to představ jako jeden takový dlouhý 50-minutový ceremoniál. Jo? Celý to má prostě nějaký jako fokus, nějaký téma. A některý, takže jsi v té sauně, jako ta skupina, a pak všichni jdete spolu do toho ochlazovacího bazénku. Držíme se často i za ruce, jako když máš takový velký kruh, takže tam vlastně máš takovou obrovskou... Oxytocin se vyplavuje, že do toho dopaminu. Jo, přesně, to je takový kombo. Jako, a do toho tam ještě občas jako některé ty klasy tak jsou, tak tam mám tam třeba nějaký inner warrior, jako, a to je prostě, že jako vzbudíš svého válečníka prostě jako v sobě. A to je fakt takový nářez, jako když tam prostě pak ty lidi jako motivuješ, prostě jim řekneš jako... hele, jsi naučil v tom Barry's Bootcampu na ně řvát pořádně. tam řvali oni na mě a teď ale to je fakt super. Jako, a to je taková síla. No. Ale hlavně, ty když jsi ten trenér, jako, to ti tak nabíjí, protože ty normálně v tom Barry's Bootcamp nebo i v těch jako těch gymech, tak ty vlastně to neděláš s těmi lidma. No, ty tam jenom stojíš a říkáš, jo, tak makejte, jo. Když to tady, když tu klas vedeš, tak ty s nimi tím procházíš a ty máš vlastně ty pocity z té studené vody z toho a ty už se pak cítíš úplně jako vlastně fakt tam s těma lidma jim tam prostě dáváš tu sílu, tu energii, prostě tam to je taková neskutečná power. A z toho lidi odchází a jsou úplně, ale úplně jako v jiném světě. Třeba jeden týpek volal, jako potom po té kláse říkal, hele, ty jsi mi vydělal jako $500,000. Jenom tím, že prostě jak jsem nemotivovaný, tak jsem prostě udělal ty jako steps, co jsem potřeboval. Jako, když se podíváme na tu neurochemii, tak ono to dělá podobné věci jako těžké drogy, že jo? Že vlastně ten release toho dopaminu je fakt velký z té studené vody, ale zároveň ty dlouhodobí studie ukazují, že to prodlužuje život na rozdíl od těch těžkých drog. Takže tohle je takový jako win-win mezi tím, že tě to totálně zmastí, nastřelí a zároveň je to zdraví. A ono to, jenom co se týče toho release toho dopaminu, tak je trošičku pomalejší a dlouhodobější než u těch drog. Ty drogy ti vystřelej hrozně rychle a hrozně nahoru, když to tady ti to jako sice taky vystřelí hodně, ale je to víc jako, máš tam jako několika hodinový efekt. A co je skvělý je, že oproti těm drogám, tak je to dlouhodobě udržitelný. Jsou studie, které ukazují, že máš, že můžeš mít, a vlastně to dělali Češi, což je hodně zajímavý. Tu nejznámější studii o tom, že ta cold water exposure, že děláš to otužování, takže ti to zvyšuje dopamin až o 250%, tak udělali Češi tady na Karlově univerzitě a je to právě založený na tom, že to děláš dlouhodobě. A ta naše scientific advisor, tak to právě zkoumala, když sledoval lidi, ty, co plavou jako v té studené vodě, takže kolem 11 minut týdně, když jako jsi v té studené vodě, když si to rozložíš jako na pár nějakých těch, tak ti dává zhruba jako ty maximální benefity fyzický. Můžeš tam chodit, jako já to dělám třeba každý den. 12 minut týdně? 11 minut týdně. Takže to, ale je to ideálně se to rozložit. Dvakrát do sauny, to je 5,5 minuty na jednu návštěvu sauny, takže když tam lezu třikrát, tak je to co a minuta a půl, něco, necelý 2 minuty. Ty lezeš třikrát? No, něco takového, no. Jo, lezu 3x na minutu teďka. Aha, tak trošku přidáš a je to. Jako zvládnu tam být klidně 1,5 minuty, 2 jako v pohodě, jenom prostě jsem nevěděl, kolik je to optimum. A to je jako... Tak to jsem teďka vzdělal, takže budu dávat 11 minut. To se dostáváme jako k druhému bodu a to je, že říkáš, že některé lidi to přehání. Jo? Je to, ale bych to přirovnal třeba jako k běhání. Prostě běhání může být super, prostě je to nějaký jako, je to nějaká ta, ale když někdo běhá ty ultramaratony, jo. Já jsem tady taky, můj kolega běhá ty ultramaratony horský, 120 km prostě někde v horách. A to už si taky člověk říká, jestli to trošku nepřehání, on ti samozřejmě řekne, že ne, že to je super, že jo. Tak, ale... tam jako, tak jenom co si říct, že prostě můžeš se dostat do pozice, kde je to diskutabilní, jestli jako je to dobrý, jo. A stejně tak jako já, ani vlastně my jako firma Mind Zero, tak nepušujeme lidi k tomu, aby nějakým způsobem jako dávali challenge, kdo tam vydrží díl a kdo to. Jo? To jsem si, že je správný, no, jakože najít tu... Protože tam je super v tom, že já už to dělám přes rok, jako každý den. Mm-hmm. A každý den ráno, protože já nemáme to studio, my jsme v tom studiu, vlastně ta naše velká inovace je, že my to umíme udělat pro lidi, aby to bylo příjemné. Jo. Ale aby to prostě nebylo náročný. Jenomže já doma tam studio nemám, takže já mám doma jenom tu studenou vanu a je to hrozně nepříjemné. Já tam ještě chodím ráno prostě před 5. hodinou, někdy jako kolem 4:30, 4:45. A to je fakt nechutný prostě tam blíst jako každý den. A netěším se na to, prostě ráno je to jako ale vlastně to je jako součást toho, že to máš jako extra dopamin za to. Že ty máš dopamin nejenom fyzicky z té jako studené vody, ale máš opuštění komfortní zóny. Je to tak, no. Jako já si dám ráno studenou sprchu. Teďka to dojíždím až úplně jako super, na ledovou. Super. Ta tady v Praze je jako hodně ledová. Já jsem taky zjistil, že v Kalifornii máme vlastně trošku teplejší. Libor Matušek, který jsem tady měl právě na otužování, tak mi říkal, že se dá otužovat i část těla. Tak já jsem zjistil, že mě vůbec nevadí třeba jakoby celá hlava a zátylek, si dát úplně ledovou vodu. Jasně. Když si mě třeba nechce na záda, když na něco leze, tak si dám jako hlavu a zátylek a to jsem úplně v pohodě, dám kompletně ledovou. Jasně. A to dám fakt každý ráno teďka. Jo, no, máš jako některé ty třeba jako dlaně nebo nohy, tak jsou jako citlivější na přenos tepla. Takže třeba když jako nemáš čas, tak můžeš otužovat jenom nějakou část a třeba chodidla nebo ruce. Hele, pojďme se trošku posunout k tématu, který jsi otevřel tady minule. Ty jsi hodně otevřeně se tady v minulém podcastu bavil o otevřených vztazích. Tak furt ti to funguje? Furt tenhle koncept bereš, že je objevnej? Hele, to připomíná, mi říkal jeden Uber řidič, Uber driver v Americe, tak říkal: hele, jsme se ženou prostě tam měli, tam v ulici u nás bydlel nějaký pár a prostě měl otevřený vztah, tak jsme říkali, to tam nemůže vydržet prostě. A oni spolu jsou pořád, já už se ženou ne. No. Tak máte 3 děti se ženou? Hele, my jsme se o tom zrovna nedávno s Luckou bavili. Máme 3 děti a funguje nám to skvěle. A je to jako něco, co mě zase stejně tak jako mi začíná připadat, že je divný, aby lidi nežili ten život tak jako já. To znamená, že mi dává se tam třeba jako hodně těch hormonických stresů, tak se zase začínám dostávat jako do pozice, kde mi začíná připadat jako hodně divný, že vlastně spousta lidí žije v těch vztazích, kde vlastně, kdyby si vzal jako ty nejhorší vlastnosti lidstva nebo jako lidí, kteří jako můžou být a snažil se jako nějak vydefinovat, tak by to bylo třeba jako, že jako přivlastňování si něčeho, jo? Pak nějaký ego, jakože strach z toho, že prostě budeš za blbce, že tě někdo jako podvede. Jo, že tam vlastně to jako v té monogamii je zakořeněno hrozně moc takových jako negativních emocí. Jo, ten strach z opuštění, prostě jo, jako někoho si přivlastňovat jak nějakou jako věc, to je úplně ultimát, že to je jako navždy, že už nikdy nesmíš něco. Ano, což ti vlastně jako a to je něco, co mě přijde jako hrozně zajímavé, že vlastně tím, jak ty seš jako v komfortu, tím, že vlastně víš, že už je to navždy, nebo jako mělo by to jít navždy, tak ty vlastně přestaneš performovat. Dokonce jsou nějaké studie, které ukazují, že lidi, kteří nejsou, jak jsem říkal, vdaný ženatý svoji, tak mají jako daleko více o sebe starají, než ty, kteří jsou už svoji. Jo. Že začnou takzvaně kidnout v tom vztahu. Protože když máš ten otevřený vztah, tak ty vlastně jako pořád... Furt chceš trošku ve střehu, že? Chceš trošku na hlavu, tak musíš se o sebe starat. Přesně, ale to je super. A to je super jako... To je super stav, ve kterém jako se můžeš udržovat jako a dostávat se do nějakých jako top výkonů. Jako prostě jako říct si takový, no dobrý, už máme jako vyhráno prostě a to nevím, to mě přijde jako, že není vůbec slučitelný s tím, jako kam já bych se chtěl dostat. No, zároveň jakoby, ty jsi jediný člověk, kterýho já znám ve svém okolí, který mu to takhle dlouhodobě funguje. A jsi docela anomálie, že vlastně jakoby, měl jsem kamarády, kteří zkoušeli otevřený vztahy a dřív nebo později se to na něčem jakoby dojelo, jo? Že vlastně si člověk říká, hej, budu v pohodě, když ten můj partner bude třeba s někým jiným, ale pak tě to stejně začne štvát nějak a začneš být majetnický a zase se tam projeví to ego. Tak jakoby, co jsou ty teda klíčové věci, když bys o tom jednou třeba mohl napsat knihu, tak co by byly nějaké ty klíčové věci, proč vám to funguje? Tak nám to funguje proto, že oba dva s ženou prostě tak jako rozumíme svým emocím a dokážeme ovládat. No, což samo o sobě jako by už vyžaduješ dost vyspělého člověka, no, který do tohohle jde, že jo? Jo, no tak, ale tak to je ta životní cesta, jako já jsem říkal, že to by mělo být jako nějaký, stejně tak jako prostě lidi by se měli čistit zuby, tak prostě by měli jako na tomhle pracovat, jo? No jasně, no, ale no, že jo, máš nevyspělí lidi, kteří do těch vztahů a tak vlastně... já jsem byl taky nevyspělý, že jo, tak my jsme s ženou začínali, tak jsme se prostě podváděli jako navzájem a já jsem taky na ní jako žádný. Taky jste se máme rozvedli, že jo? Už jsme se začali rozvádět a pak jsme se dali dohromady. No, ale takže já neříkám, že jsem prostě jako se narodil takhle. Jo? Já jsem taky prostě byl žádlivý, si pamatuju jednou prostě někde s někým vydělat, úplně jsem byl z toho jako toho šílený. No, ale je to o tom nastavení si toho mindsetu. Můj mindset je takový, že já prostě chci, aby lidi, s kterýma jsem, tak aby prostě byli vždycky úplně maximálně šťastní. Mm. A prostě já, když třeba jsem v Americe a ona bude tady, tak prostě já chci, aby ona byla maximálně šťastná a chci jí v tom jako pomáhat. A prostě když já jsem v Americe, tak ať tady jako s kým chce, že jo? Když jako na chvíli budeme bez sebe. Prostě jí to přeju a budu za ní fakt rád prostě. Jako je to super. A ve stejný jako čas, vlastně, tak jsem si zamyslel nad tím, že je to super challenge prostě, jakože mám spoustu kamarádů, kteří jsou prostě fakt skvělí, úspěšní prostě, a tak je to super prostě, že vlastně člověk je vystavený nějaký jako ty challenge, nějaký competition a prostě musí do toho jako šlapat. A jsem se o tom jako s jednou bavil a říkala, hele, já vím, že když mě jako budeš chtít opustit, tak prostě s tím stejně nic neudělám a to stejně já vím. Víš co, když si představíš, že by si jako žena jako našla, jo, tak to není tak, že prostě já řeknu jako počkej, jako já ještě tady jako něco přidám. Já jako nemám co přidat. Já jedu na maximum toho, co můžu udělat. Prostě jako snažíš na maximum, yes. Takže v těch stazích, kde to jde do kytek a ten člověk se teprve začne snažit, tak ty už to jako děláš jako jo, teď. Přesně tak. A to znamená, že ona kdyby jako přišla a řekla, hele, já mám jako někoho lepšího, tak bych si řekl jako, OK, já ti jako nemám co víc napínout, že jdu na maximum. A rád bych se jako z toho nějak jako ponaučil. Řekl bych si jako, kurva, co to je za borce. Koupil by si od něj konzultace, jo, dobře, ještě lepší. Yes, yes, přesně tak, no. A řekl bych si jako, OK, tak jako musím do toho šlapat víc. OK. Hele, já nad tím furt přemýšlím, že jako nad teoretickým konceptem. Už je to 5,5 let, co s ním tohle něco řekl. A evidentně ti to funguje, máš 3 děti, což je o 3 děti víc, než mám já. Takže v něčem možná jsi dál, evidentně. A zároveň já to zkoumám jako teoreticky, že mě k tomu zajímaly třeba jednou dlouhodobý studie. Víš, jako že bys vzal jako monogamní vztahy, tyhle otevřený, a že by se opravdu třeba prokázalo, že ty lidi se pak dožívají víc v jednom z těch 2 vztahů, nebo jsou jako spokojenější, že mají jako čistší třeba vlastně třeba ty věci ohledně ega. A ego podle mě, jako když seš třeba, když tomu člověku seš nevěrnej a lžeš, tak já jsem přesvědčený, že to určitě bude zvyšovat riziko třeba rakoviny, že jo? Když prostě někoho miluješ a musíš mu kontinuálně do ksichtu lhát, proto já třeba nevěru považuji jako, že to je největší zlo. A tohle je takový, jako, že vlk se nažere a koza zůstane celá. Hlavně ty vztahy jako, já nevím, jako z hrozně častých důvodů, tak na to dobíhají, že tam pak přijde nějaká nevěra a teď mě furt, a to jsem tady říkal určitě minule, protože mě přijde prostě hrozný nesmysl, jako si tady jako vlastně neoptimalizovat na ty věci, které se dost pravděpodobně stejně stanou. Jako k té nevěře stejně dochází. Tady prostě v Čechách spíchá každý s každým. A prostě ty lidi se podvádějí. To znamená vypravování, no. Tady prostě ty lidi stejně podvádějí prostě. A stejně se to děje. No, tak jako nebuď, ať to lidi prostě nejsou jako hloupí v tom a nastaví si to rovnou tak, aby optimalizovali tu nejpravděpodobnější možnost selhání prostě. A když si to nastavíš dopředu. Je pravda, že to jsme se byli minulé, že když se vezme, že ty lidi jsou spolu 30 let, mají spolu děti a pak jeden někde klopítne a poserou život sobě, těm dětem a všechno prostě Armagedon, no, tak to asi ani úplně. Právě no. To je strašně nestabilní, že to je systém, který je prostě závislý na takhle jednom a celý se to rozsype. Yes. No, tak se tě za 5,5 let zeptám znova. A schválně dotáhneš do důchodu. Pozvi si moji ženu spíš. To tam psali minule v těch komentářích, co by na to říkala vlastně v podcastu žena. Taky jsem pozve a to taky vyspovídej. To je docela dobrý nápad. To je dobrý nápad, no. Teď tady bude 5 týdnů, máš možnost. Hele, ještě tady mám poznámku smysl, protože já jsem se tě minule ptal na smysl života a jak to ty vnímáš, tak hádám, že se to taky posunul za 5,5 let, když máš teďka founder product Lepší fit. Tak co teďka ty považuješ, že je smysl tvýho života a obecně, co je smysl života? Co by měl být? OK, to je deep teda, na to nejsem úplně připravený. Já si, pro mě smysl života je možná trošku takový jako odlehčenější, prostě happiness. Jako, já jediný, co řeším, tak je prostě, abych byl šťastný každý den. A protože když jsi šťastný každý den, tak jsi pak šťastný každý týden, každý měsíc, každý rok a celý život. Takže štěstí je to, na co optimalizuju. Jo. No a to štěstí si rozkládám na 3 takový základní pilíře, což je já, jakože moje osobní věci, práce a vztahy. Takže když začnu jako tím, co já, tak prostě chodím cvičit, jako prostě starám se o sebe fyzicky, a starám se o sebe, co se týče jako toho jako hlavy, prostě ta studená voda, sauny, prostě to všechno pomáhá jako na to prostě být nějak jako v klidu. Nějaký osobní rozvoj, prostě jako třeba ten projekt, jak jsem tady o tom mluvil, ta challenge 75 hodinová, jo, že prostě jdeš do nějakého jako opouštění komfortní zóny, takže prostě jako jak rosteš jako sám, jak se staráš o sebe. No, další věc je ta práce, no, tak ty vztahy, takže tam patří prostě rodina, jo, takže se dívám se na to, na ty děti, tak třeba prostě já mám jako standardně nastavený, že chci s každým dítětem jednou za měsíc si dát jako individuální session, abych s nima strávil prostě den nebo prostě půl den jako sám, abych na ně měl jako nějaký, abych nebyl jenom totální fokus jednou za měsíc, no, přesně tak, na jedno dítě. No, s ženou tam ve standardním režimu, tak prostě jednou za týden, tak máme jako vlastně date night, že prostě jdeme. To byla přesně otázka, proč to může fungovat, taky přesně tohle, že se vyhrazujete nějaký pravidel, že to má nějaký systém, že to není na náhodě postavený. Jo, v tom vlastně The Modern Day Night Project, tak tam vlastně ty chlapi říkají, že že byste měl dateovat svoji ženu, že byste měl prostě brát jako přítelkyně prostě, a ne prostě jako dobrý, jako jsme tady jako vedle sebe, vlastně, ale prostě organizuji jako ty date. Přes spoustu párů přestanou být spolu a začnou být přesně vedle sebe, protože sdílí s někým jednu místnost ještě neznamená, že přestanou plánovat ten společný čas a začnou kydnout. Takže... Ale jak zase neříkám, že jsem jako perfektně. Třeba tam na ten týden jsme s ženou chtěli jít do nějaké restaurace a já teď tady dělám jako akci v sobotu prostě a vůbec to nedávám, takže jako organizačně je to prostě náročný, takže jsem to nezvládl tenhle týden s ní prostě ten dej, takže jo, občas se mi to nepovede přesně tak, jak chci. Tak... V práci smysl. Práce, no. Tak to jsou vlastně ty děti, že partnerka a ten já a ta třetí vlastně ta práce. A takže zase si vždycky jako občas udělám takové cvičení, si řeknu tak, jak bych hodnotil všechny tyhle ty 3 zvlášť, jo. A takže práci teď bych hodnotil prostě, nevím, 10, jako. Já jsem, jako mám tam... To je přesně, kdybys byl u nějak koučování, tak přesně bych se ptal 1 až 10, jak jsi spokojený, jasný. Tak to jsi říkal 9,5. 9,5 celkově. No. A potom, takže vztahy 1 až 10? Vztahy bych dal, tam to bude právě horší tím, že mi to občas jako takhle nezvládnu časově, takže tam bych dal třeba nějakou 8. Okay. Tam bych jako dal větší ještě fokus. Práce teda 10 jsi říkal? Hele, tak práce, tam bych dal 9, Možná, hele, ty vztahy 9, práce devítku a já 10 bych to viděl. To je docela hezký. No. To je docela... Teď to jenom udržet, že jo? Ono spoustu těch věcí je takových, že já můžu mít třeba v období, který je super a dřív nebo později prostě ti něco vykolejí, ať už třeba, já nevím, člověk onemocní nebo něco řeší. A prostě udržet ten systém, aby fungoval, to je podle mě taky velká otázka. Jsme se bavili v tom biznesu, že? Jak to udělat jako udržitelně, aby to fungovalo ještě za 20 let, za 50. Já jsem před nějakým třeba měsícem nebo 2, tak jsem byl jako třeba 3 jako. Jo, OK. Ve všech směrech. Takže souhlasím, jako není to tak, že prostě teď zrovna si mě tady jako odchytnul v momentě, kdy se mi ty věci daří. Ale dostal jsem se jako do... Protože jsem z Mind Zero, úplně jsem neviděl jak cestu k tomu, jak stavět další studia. Bylo to prostě finančně hodně náročný. Nevěděl jsem prostě, jak z toho ven. A dostal jsem se jako do deprese. Já jsem to naštěstí jsem to právě dokázal, a to bylo super, jsem to dokázal těma hormetickýma, jako fyzickýma stresama. Jsem dokázal rozbít ten dlouhodobý stres jako z té práce. A dokázal jsem tím projít. Jo? A až do té doby, a asi, takže to bylo super, že teď vlastně si tím tou fyzickou částí si pomáháš a zároveň jsem si prostě sednul a říkám si, se cítím teď fakt špatně, sepsal jsem si to a třeba jsem říkal, OK, hele, vztahy, prostě děti, tyjo. S dětma už jsem s tím teď prostě nebyl tolik, kolik bych chtěl, A navíc jsem je chtěl prostě naučit nějakou jako entrepreneur lesson, jo? Mm-hmm. Tak jsem si říkal, co bych mohl udělat, napadlo mě prostě, že s těma půjdu prodávat limonádu. Tak jsme prostě objednali jako stánek na limonádu, šli jsme na Manhattan Beach, kde prostě lidi mají prachy, a udělali jsme takovouhle akci a děti prostě byly super, jsme tam prostě přišli a říkám, hele děti, máte jako za cíl prodat 10 těch limonád, jo? Vyděláte si, to právě zase $4 jednu, vyděláte si prostě $40. Aha. A děti normálně jako byly lepší než jako selsáci, prostě spoustu co za. Oni prostě jako začali tam běhat a prostě říkali, hej, nechcete limonádu? A prostě vydělali si za hodinu $80. Vzali jsme je do Targetu, rozdělili si to, koupili si hračky, byli úplně nadšení. A takže já mu to velkou radost. Prostě a najednou, takže i v té jako, depresi, co jsem byl, tak najednou prostě prázdí tady jako to, protože ten mindset, přesně, jako ten mindset důležitý v těch kritických momentech, si říkáš, aha, já ale vlastně chci být spokojený, tak co musím udělat? Jedeš, exekuješ a on ti tam potom jako ten dopamin zase dostřelí. No a podle mě tohle je rozdíl mezi depresí jakoby klinickou, kde ty lidi právě nemají to, co se jmenuje agency, že jo, takový to, že jdou a změní to. Takže ty máš krátkodobou nějakou depku a jdeš a něco změníš a uděláš to a dostaneš se z toho. A podle mě to máme jakoby všichni. Já to ve svém podnikání mám taky, že prostě je dobrý období a pak si to někde zadrhne. A já chytím prostě, že třeba 3 dny jsem úplně bez energie, ležím tady na gauči, všechno stojí za hovno. Ale 4. den už vstanu a začnu vymýšlet nový projekt, jak to změním a to. A to je podle mě ten rozdíl, že některý lidi na tom gauči pak leží měsíc a je to klinický stav. Jo, přesně. A nebo ty se prostě zvedneš a po pár dnech to jdeš změnit. A to je podle mě ten rozdíl, kde se to láme, nějaká ta agency, převzetí odpovědnosti za řešení té situace. Ano, souhlasím, a že máš ten mindset nastavený tak, že nejseš ta oběť. Tak, jo? Je... A mně se, ale zase jako, je to o tom, že prostě musíš to držet jako racionálně. Mně se emočně se mi stalo zase po první životě, když se mi fakt jako hrozně moc věcí najednou, se mi jako v práci nedařilo tak, jak jsem chtěl. Jakože fakt vlastně asi 4 najednou, jako velký věci. A já normálně jsem začal mít takovej ten jako, ty vole, proč já, jako ten jo. Aha. Ale to je právě o tom, jako, o tom, ten mindset je skvělý v tom, si ho nastavit, aby si v ten moment, kdy jenom začneš cítit ty emoce, jako ty, který nechceš, no, tak si řekneš, přesně. A tak jsem říkal, co děláš? Co děláš? Samozřejmě, ale sice ty emoce tam máš, ale tady si to změníš a říkáš si, ne, tyjo, nebudu tady prostě nějaký ten. A jedem, prostě jsem se napsal zase. Co bych musel udělat, abych se necítil takhle blbě. Jo? Takže jsem si říkal tohle. A byly to nějaký 4 věci a z těch 4 věcí jsem si napsal před 3 měsícema, tak prostě 3 už mám hotový. Hele, za mě naprostý jádro za těch 5,5 let, když jsme natáčeli ten rozhovor, tak já jsem přesvědčený, že naprostý jádro osobního rozvoje je převzetí odpovědnosti a nebej v roli oběti. Jo. To je prostě jakoby totální jádro. Nedávno, asi třeba 4 roky zpátky, vyšla knížka, která se jmenuje The Power of Agency od psychiatra a psychologa. A vlastně oni popisují, že ta ztráta agency, to, že jsi ta oběť, takže vlastně je jeden z hlavních příčin depresí. A to převzetí odpovědnosti, že si řekneš, jdu to řešit, a že vlastně máš tu agency, tak potom je jako jedno z nejlepších prevencí i vůči tomu. A mně přijde, že tohle je naprostý jádro, jakoby, že když tenhle mindset máš, tak už všechno ostatní jde, protože buď to se ti daří, to je dobrý, nebo se ti nedaří, tak jdeš něco změnit a něco s tím uděláš a posouváš se. Souhlas. Je to tak. Já jsem přišel na jednu věc, jako zajímavou taky, a takový objev, který jsem hrdý docela, ale nic jako revolučního, jenom že my jsme se hodně právě v tom Army Bootcampu, tak jsme se jako učili sdílet ty svoje emoce. Jakože tomu se říká vulnerability nebo jako zranitelnost, prostě jako říkají věci, které tě... Brečeli tam lidi? Jo, jako mega. Protože vlastně celý ten projekt byl o tom, že nás totálně jako rozšvihali, jako emočně, fyzicky úplně neskutečně, prostě my jsme nespali tam, prostě jídlo se neměli, jako to bylo úplně jako... A jsem zážitek blízký smrti mám chtěl nasimulovat dost, tím, že vás zakopávali s pytlem pod zem. Yes. A v ten moment, kdy jsme byli úplně jako vyřízený, tak prostě někdy ve 3 ráno, tak říkali tak a teď budeme sdílet ty jako nejstrašnější věci, které prostě se nám kdy staly. A to, co tam ty lidi říkali. Jako já jsem se tam připadal, jako jsem říkal, já tam nepatřím, protože já jsem jako docela, a mě se nic jako nestalo, mě hrozně to jako štěstí, ale to, co tam jako sdělili ty lidi, to prostě... ale co je nám zajímavé, že vlastně to, že sdílíš tyhle věci, tak tě hrozně jako propojí s těmi lidmi. Ta vulnerability nebo ta zranitelnost je hlavní věc, která nás spojuje, ale je to poslední věc, kterou my chceme sdílet, což je hrozně dementní. Ale já jsem si uvědomil, ta věc, která mě jako došla, že je hrozný rozdíl mezi tím, když ty jako sdílíš nějaké svoje pocity, něco tohle, za účelem vyvolání lítosti, a nebo jestli to sdílíš jenom jako tak, aby si prostě jako informoval to svoje okolí, ty lidi, aby si to jako řekl, případně jako ti dal nějaký vstup nebo tak. Jo. Jo? A ten rozdíl, vlastně to může znít hrozně podobně, ale jde tam o ty emoce. Když prostě to říkáš jako já jsem chudák, prostě to se děje, tak je to hrozný. To je ta oběť, tak je to hrozný. Ale když řekneš, hele, teď musím říct, já jsem měl teď depresi, jako fakt to bylo docela blbý. Napadá tě k tomu něco třeba, nebo mám depresi, napadá tě k tomu něco třeba, co bych mohl dělat, nebo tak. Jo, chápeš, vidíš ten rozdíl? Jo. Jo, než jako, ty vole, mě se teď fakt vysralo všechno, co může. Ale my jsme kdysi dělali, nebo ještě teďka to probíhá furt, takový půlroční nebo čtyřměsíční leadershipový kurzy, kde vlastně ty lidi několikrát spojili na víkend. Okay. Já jsem tam měl ten první kurz, který se jmenoval Modul Já, kde první, co jsme s nimi dělali, byla takzvaná křivka života, že si vykreslíš, jak se ti život vyvíjel, nahoře spokojenost, dole nějaký pády. Okay. A pak si lidi baví o těch pádech dolů. A je tam skupina třeba 15 lidí a večer sdílejí tu křivku života a popisují, jako, jak se ten jejich život vyvíjel. A otevřu se tam hodně taky. Hodně lidí brečí. A to děláš ty? To jsem dělal. Teď to děláme tak jednou za rok. Předtím jmenoval se RB Leader a byl to takový jako leadershipový, výcvikový ten. Bylo to super. Okay. Nebo je to super. Furt to děláme třeba pro Tatra banku slovenskou. A vlastně na tom bylo strašně zajímavé, jak ty lidi se za prvý jakoby dost otevřeli. Jako bylo to dobrovolné, nebylo tak, že teď musí sdílet nejhorší traumata, ale ty lidi prostě jak jeden začne, tak všichni jako se přidají. Bylo pravidlo, že se to fakt jako je uzavřená komunita, že se to nikdo nikdy nesmí sdílet, takže bylo to bezpečné prostředí. To jsme dělali tím, že jsme tam nasdíleli i naše věci, jako ty facilitátoři toho. Ale to je strašně super. A pak se s tou komunitou daleko líp pracuje. Že jo? Pak druhý den, když jsme něco řešili, tak už vlastně směl to connections tam měl navázen. Takže možná tady to jakoby ta zranitelnost do toho komunitního prvku je strašně důležité, jako možná i k vám do toho, do Mind Zero nějak tohle zapojit, protože mně přijde, že tohle je strašně důležité, že ty lidi mají spolu nějaký zážitek a otevřou se. Jo. A to je vlastně ta krása toho našeho jako designu toho produktu, že ono ti to vlastně ti to trošku upozadí to přemýšlení a to nějaký ty strachy z toho, co sdílet takhle a dostane ti to víc do toho primal jako módu. To znamená, že pro tebe to sdílení je daleko jednodušší. Takže my tam právě máme teď jako nadizajnovaný classes, kde ty lidi vyspovídám třeba, hele, jo, jak se cítíte ohledně tohle a takže tam do toho už tak trošku jako zabrušujem. Super. A jako vidím v tom obrovský potenciál, že když máš nějakého psychologa nebo jako psychoterapeuta, to samozřejmě potřeba, dobrý, ale je to takový jako heavy, že jo, poměrně. Je to jako, už je to takový jako, jo, musím někam jako jít, jako už jako něco špatně většinou, jo, některé lidi to je preventivně, to je dobrý, ale mně přijde právě jako hrozně super, jako, a ten náš koncept je takový jako Starbucks, jo, toho mental health. Jo, že prostě jdu z práce, skočím tam něco jako light, prostě nějaký lehký journaling, prostě trošku se zamyslet nad tím, jak se cítím. 50 minut, takže máš vlastně 50 minut, relativně krátkej jakoby čas, je to není na 3 ale dní. Prostě jako hele, zamyslím se nad tím, jak se cítím, prostě kliknu se v apce, cítím se takhle, pak se tam někdo zeptá na tohle, jo, tohle, co tě stresuje. Víš, takový jako lehký je tam ta komunita, prostě tohle. Mně to přijde takový hrozně jako masivně rozšiřitelný produkt, který řeší jako to, že jako hodně lidem se jako jsou psychicky jako na tom neúplně dobře. A hele, jako já, jak se o tom bavíme, tak jsem si v duchu chvíli říkal, ty vole, na to bych si koupil franchise, otevřel bych to tady v Praze, jo. Takže hele, jako fakt mě to tam na jednu chvíli kliklo, že říkám, hej, to je fakt dobrý, jakože je to dál než ty standardní sauny, že mně se tam líbí ten komunitní prvek, takže jakoby business idea se mně líbí a říkám si, ty vole, jakoby já mám svoje komunity, ale většinou to jsou kalící komunity, jako, takže bych rád měl i nějakou nekalící komunitu. Jo, s klukama z Brain VR chodíme do sauny, OK, jo, občas, ale jako myslím si, že Česko je v tomhle tom strašně na hovno, když to tak řeknu, že tady prostě chlastají ty lidi permanentně a ta jejich primární komunita je ta hospodská, protože jsme jedni v top 3 konzumace alkoholu, takže vlastně celý ten národ je permanentně zlitej tady a to samozřejmě pak má ty dopady na to, že druhý den, že se blbě regulujou, prostě domácí násilí, všechno, takže kdyby se hospody v Česku ta komunita přesunula do sauny a na otužování, tak to jako trošku změní fungování všeho. Já se snažím, já jsem byl s kamarádem, s kterým jsme jako faklili první ligu. Jo? Když jsem pil, tak jsme prostě jsme třeba šli na oběd a jako šli jsme druhý den. Jo? Byl jsem s ním teďkon a jako musím říct, jakož to je jeden z mých nejlepších kamarádů, tak jsem si říkal, jako jak to přežiju, jako jak bude vypadat ten náš den. Jo. A on mě o 40. narozeniny slavil a Já jsem mu volal, říkám, hele, já nepřiletím, ale jako dárek teď ti dám prostě výlet, že někam jako pojedem. Jo? Tak jsem ho vzal, jeli jsme do Zemeringu, prostě do Alp, a jenom vlakem, jako jenom na jeden den, prostě jako, že si půjdeme jako na túru. A říkal jsem, já jenom naplánuju prostě nějaký takový jako tematický bloky, budeme se bavit jako o různých věcech. A on říkal, OK, a Lucka mi říkala, se zbláznil, jako ten tě pošle do hajzlosti. A ne, a nakonec to bylo super. Takže jenom se chci říct, že, jako, že jsem na něj měl nějaký jako vliv, že jako on chápe, že prostě nepiju, jo, takže tam prostě jak nechlastá. Tak jsme se jako domluvili, že prostě já budu ten jeho dobrý anděl, jakože když je se mnou, tak nechlastá. No a nakonec jako byl docela, ho to jako zajímalo, jako spoustu těch věcí, co dělám. A tak jsem mu napsal takovou challenge, jakože, že bude vlastně on jako chlastá hodně, jo, to pořád. Ale jako tak jako standardně česky prostě, tak jako jo. Ale říkal, má rád hodně šampaňský, tak říkal, jako, že dá 3měsíční challenge, kde bude pít jenom šampaňský. Ale to už... to je těžký život. Ne, počkej, ale on ho všude nemá, že jo. A tím se, protože tam jde o to, že se musí jako omezit ta konzumace, jo. Takže nemusíš jít jako z nuly. Já to taky zvládnu, takovou challenge. Jako oproti tomu stávat ve 4:30, tak challenge pít jenom šampaňský. Jako, zamyslím se nad tím. To by znělo trošku jinak, než jsem chtěl. Jsem chtěl říct, že, jako, že to je určitý způsob omezení toho chlastu. Ne, jako jasně, no? Jako chápu. Ano, a další věc, co jsem tam napsal, že bude chodit prostě do gymu, bude dávat buď strunní sprchy, nebo prostě jako saunu. Takže jako vypadá to, že můžu mít nějaký vliv jako na ty lidi kolem sebe a třeba tady jako něco tady jako změním, tady jako nějaký můj giving back, to jako, kde jsem se narodil. Ale líbí se mi, že se vlastně trošku posouváme v tom, co děláme. Že jako na začátku, když jsme se potkali, tak dělal mobilní apky a já jsem dělal osobní rozvoj, vlastně ke mně chodil na koučování a teďka vlastně jakoby koučuješ taky, takže jsme se hodně jako posunuli v tom, co děláme a budu rád, když klidně něco vymyslím jako spolu, protože mi se to jako líbí a inspiruješ mě ve spoustě věcí. Když jsme si volali, ty jsi mě pomáhal, že když jsem měl svoje těžkosti v New Yorku, tak jsi mě dával rady, takže já jsem vděčný za tvůj posun teda jako. Díky. Krásná práce. Díky. A fakt doufám, že jednou to otevřete i v Česku. Hele, budu vám dělat influencera. Díky. My jsme se o tom zrovna bavili. Já jsem vlastně tady získal super My jsme jako v Americe vlastně začínali úplně jako bez zkušeností, jo, takže my jsme vůbec nevěděli, jak to stavět ty sauny a tohle, takže jsem potřeboval nějaký talent tady z Česka, takže mám Moniku, která dělala v Infinitu, takže vlastně v Maximus Resort v Brně a v Senohrabech, takže to u nás začala pracovat, že nám pomáhá jako s tou výstavbou těch studií a tak. No a tak jsme se právě bavili o tom, jako, že jestli by se dalo něco odevřít tady. Je tam jako jeden velký problém, jo, ti řeknu. Že my tam v Americe prostě, je to jako z začátku by mi bylo úplně hrozný, ale tam ty lidi chodí v plavkách prostě do té sauny, jo, protože tam prostě jako nahatý nechodí. No. Korp mýtu, že jo, jakoby Američany učit chodit nahý někde společně, komunitně, tak to by na vás byly hnedka žaloby, že jo. Přesně. Se někdo jako blbě podíval. No, takže jsem si říkal, dobře, kdybychom to jako odevřeli tady, tak jak bychom tohle vyřešili, protože tady lidi jako nemůžeš asi nutit chodit v plavkách do sauny, nebo prostě to je jako divný. Protože tady to jako máš tak zakořeně, že to je špatně, že jo, prostě jako tady, když jdeš v plavkách do sauny, tě vyhodí, ještě tam se dloučí, tam nikde prostě. Takže to je jedna věc. Takže buď bys to musel tak, že jako by taky lidi byli jako spoustu lidí by to zase bylo příjemnější, protože zrovna tenhle týden jsem se o tom bavil s kamarádkou, která je fakt hezká a říká, co já do té sauny prostě na mě furt všichni čumějí, kdyby tam byla v plavkách, tak ona se tam bude cítit komfortně, takže možná jakoby saunovat se v plavkách byste udělali ještě jako, víš, jako ten upgrade, že by tam chodilo víc lidí. OK, tak hele, hele, je to jedna možnost. A druhá by byla jako jít tou jako úplně opačnou a to je prostě říct, že hele, budeme jako v sauně jako jsme, ale do toho jezrkadem prostě všichni nahatý spolu. Jako. To by byl jako vyšší level. Bylo by to jako hrozně dobrý na to, kam se lidi můžou posunout, jak se cítit, ale je to jako dost velký jako výstup z té nekomfortní zóny. A nebo bychom třeba mohli nakombinovat, že jako máš nějaký classes tak a nějaký tak. A to je třeba přesně AB testnout to, že? Pak jsi zjistil, že v těch nahejch, že vlastně tam jsou jenom dědečkové, tyhle uchyláčkové. A v těch plavkách by tam byly ty hezký holky, tak by všichni chodili na ty klásy s těma plavkama, že? Protože naraz s tou tvojí kámoškou, tam byla taky možná influencerka naše. No, ne, jako reálně, já jsem teďka říkal v nějakém jiném rozhovoru, že se mě stalo asi 2x nebo 3x, že sedím jako nahej v té sauně a teďka někdo přijde a říká, ty jsi Petr Ludwig, viď? A já tam sedím nahej. A je to taky jako takový divný, jo, prostě jako co si budem. Jo, jako furt mě to nevadí, ale jakoby bavit se s někým, jako konec, kdybychom tady seděli nahý, tak prostě jakoby musíme se buď to znát hodně dobře, aby to bylo komfortní, ale v té sauně, že jo, ještě jeli spolu do jezírka s cizejma lidma, tak chápu, že ty plavky můžou být jako dobrý pozitivní game changer i pro to Česko. OK. Jako díky za vstup, vážíme to. Hele, ta Amerika je tak velký trh prostě, že pro nás, jako kdybychom otvírali něco tady, tak by to prostě bylo, to by to muselo být jako hrozně spojení s nějakou jako komunitou, muselo by to spojení s nějakým jako s tím propojením toho, jako kde jsem vyrůstal, tak no, jako, že biznesově jako samotně, ne, že to by muselo být jenom jako z lásky k lásky. No jako spíš lásky, jako, ano, máš pravdu, jako, tak, no. takže jsem tomu otevřeně o tom přemýšlel teď. Okay. Ale díky, že se hlásíš. Já si pak koupím franchise. Díky, že se hlásíš jako první influencer. Okay. No. Hele, úplně na závěr, ještě tady mám poznámku suplementy. Bereš nějaké suplementy, co je nějaký nový hype v Kalifornii, v LA, co berete? Hele, já na tom jako jedu hodně lehce. Já jsem tak nějak ohledně stravy, tak jsem jako přišel na jednu věc. Vlastně o tom jsem se dozvěděl u Tonyho Robinsa na jeho Unleash the Power Within. A to, že vlastně všechny ty diety, které jako tady existují, tak jsou založeny na restrikci kalorií. Uh-huh. A ať už je to prostě jako intermittent fasting, ať už je to prostě nějaký low carb, tohle. Všechno je to vždycky jenom jako jiný, jako restrikce kalorií na jiný způsob. Tak, je na to i metaanalýza, která přesně prokázala, že úplně nějaká dieta a všechno to je kalorická restrikce. Což je, ale mně přijde, protože já jsem se v tom ztrácel předtím hrozně. Já jsem si vždycky říkal, musím si dát něco zdravýho. Musím si dát něco jako s vysokým to jsou tak nepodstatné věci, že vlastně takže já se na to teď už dívám jenom na kalorie a věci, co mají jako velký takový index nějakého zasycení nebo jako ten jako hodně vlákniny prakticky. No. Takže to jsou ty jediné dva pohledy, na které se dívám. No, už neřeším jako vlastně víc, co to je. Takže... Ale je rozdíl, jestli máš prostě, já nevím, 1000 kalorií z burgeru a 1000 kalorií ze zeleniny. No, jakoby z pohledu třeba, ne jakoby na hubnutí, jasně, ale potom třeba na kardiovaskulární zdraví, tak jako zelenina asi bude lepší než nějaký... Jo, jako... právě kvůli tomu obsahu té vlákniny, což je jeden z těch hlavních důvodů. Mm-hmm. Ale třeba, jako co je zajímavé, že není prokázaný, že ti jakákoliv látka ve velkém množství zabije moc. Jako, že prostě, kdyby si je třeba i cukralóza, nebo jak jsem říkal v češtině, nebo ty, jako že výsledku je high fructose corn syrup, že tyhle ty věci, jako je to asi špatný, ale zase jako nemá to... Když máš tu restrikci, tak vlastně to tělo se dokáže daleko líp čistit a regenerovat a můžeš jakoby údajně, co píše ten Sachin Panda, že v tom, jak se to jmenuje, Time Restricted Eating, a ta knížka se jmenuje, nevím, teď mě to vypadlo, circadian clock. Yeah. Tak on tam píše, že vlastně tím, že jakoby přijímáš méně kalorií, tak to tělo se dokáže regenerovat a můžeš pak jíst větší prasárny. Tak to nějak to jsem si přišel, takže jsem zjednodušila ta strava. A vlastně jediný, co jim tak je protein, který si dávám k snídaní k obědu, takže si mám tak jako 2 proteinové shakey, abych měl trošku víc proteinu, a kreatin je vlastně jediný suplement, který teď dávám. Mm-hmm. Ale no vlastně, čeho jim jako fakt hodně teď, tak jsou elektrolyty. A k tomu bych se možná nad tím trošku jako zastavil toho, protože mě to změnilo úplně jako fungování. Já jsem totiž, jak jsem byl v tom projektu, jako v tom Army Bootcampu, tak my jsme tam, kolik jsme tam dělali ty aktivity, bylo prostě třeba jako 10krát víc, než jsem jako zvykle někdy dělat. A to bych normálně měl jako křeče, prostě bych to nedal. Oni nám tam dávali, nic jsme neměli, ale měli jsme pořád hrozně moc vody a elektrolyty nám dávali. Mm-hmm. A já jsem vlastně zjistil, že... A jaký konkrétně? Nebo... No, klasický sodium, sůl, hořčík, vápník, tedy ty 3. Okay. A zjistil jsem, že vlastně jsi schopný vlastně přežít a jako dát cokoliv, když máš dostatek vody a elektrolytů. Mimochodem, když jsem byl loni v Nepálu a otrávil jsem se tam jídlem, tak v takových těch pitlíčkách od WHO, který dávají malým dětem, aby neumírali na průjmy, no, tak vlastně to jsou jenom elektrolyty. Protože tě dehydruješ, jo? A ty vlastně, a to stejně, když máš jako extrémní fyzickou zátěž. No, a já jsem vlastně celý život byl, měl jsem deficit těch elektrolytů, protože mě jako bolela hlava, prostě už jsem měl jako žízeň, kterou jsem nebyl schopný uhasit. A myslím si, jako, já jsem nedal bez prášku na hlavu, jsem nedal třeba jako týden. Jo. A od té doby, co jsem objevil tady tu sílu těch elektrolytů, tak prostě mě nebylo hlava ani jednou. Jo, prostě lidi, tady jeden vlastně Michal, který nám pomáhal s PR-kem tady v Čechách, tak on mi říkal, mě bolí trošku hlava. Já říkám, hele kámo, zkoušel jsi elektrolog? On říkal, nezkoušel. Jsem poslal normálně to balení z Ameriky. On říkal, že ho taky od té doby nebolala hlava. Takže jako pro spoustu lidí, je tam nějaké restrikce, myslím, že diabetici nebo lidi, co mají vysoký krevní tlak, tak je to pro ně možná trošku jako neúplně top. Okay. Tak se mají dát pozor jako na obsah soli. Ale pro mě jako je to úplně game changer. Takže já bez toho jako nedám ráno a mám fakt jako 3 třeba ty pytličky s těmi elektrolytama denně podle té zátěže, kolik to dělám. Já ty zátěže dělám taky dost, já se hodně potím, ztrácím jich hodně. Super. Já takhle, můj nejoblíbenější je vlastně magnézko, že jo, který vlastně má většina západní společnosti má nedostatek. Okay. A taky potom líp spíš, hlava tě nebolí a prostě většina lidí magnézko a je to jeden z těch elektrolytů, který hádám tam máš taky. Magnézium tam zmiňoval taky. To nemám v tom základním pětličku, dám to se dám ještě jako zvlášť, ale mě by hrozně zajímalo, jaká je přesně kombinace množství těch elektrolytů, které potřebuješ. To je něco, čemu jako ještě nerozumím. Takže kdybych měl nějakého experta, nebo bys to bych byl úplně nadšený. No, tohle se blbě z krve měří, no. Já vím, že jako jaký je ten poměr? Vitamin D3 se z krve dá změřit, ale magnézko tím, že ti různě osciluje až ještě jakoby na různých místech jinak, tak ty elektrolyty se blbě měří. Mě by zajímalo prostě ta sůl, vápník, hořčík, magnézium, jaký je ten poměr, který by si ideálně měl jako suplementovat, protože že některé ty pytličky, co dělají ty sáčky s tím, tak prostě mají v sobě daleko víc soli, některé daleko víc prostě to magnézium nebo tak. Takže kdyby si měl jako experta, který by mi tohle dokázal osvětlit, tak bych byl hrozně vděčný. Okay, tak tě propojím zrovna tady na toho partnera Flow Nutrition, který ten borec to má vystudovaný a já jsem s ním měl skvělý call, kde mě vlastně vysvětlil, jak to vyrábějí a super. Prostě to je člověk, který s tím To hrozně rád, navíc my chceme si jako udělat vlastní značku těch elektrolyt, protože když to jako je pro mě tak stěžejní, tak bych rád, aby to byla i součást Mind Zero a navíc Mind Zero taky, když jsi v té sauně, že jo, tak se potíš a ztrácíš elektrolyt, takže dobrý je nějak doplňovat. Jinak já teďka vyrážím za hodinku do sauny. Skvělý. Takže díky za krásný rozhovor, kamaráde. Díky moc. Já jsem se na to strašně těšil, jak jsi ušel po těch schodech, tak jsem měl ten dopamin, jako říkám, ty vole, Davide, jsem fakt dlouho neviděl. Děkuji za pozvání. A ještě mi řekni na poslední, jaký máš plány s Amerikou, ty, nebo se zahraničím? Hele, tak to je, dáme tomu pár minut, jo, protože já teďka zrovna ve středu letím do Asie, teďka po krátké době, že jsem byl měsíc, 2 měsíce tady, teďka tam zase budu měsíc. A chci zkusit Singapur, Saigon, Bangkok, to jsou 3 města, které jsou blízko sebe. Každý je docela velký, v Bangkoku už mám knížku, ve Vietnamu bude vycházet, v Singapuru už je. A chci tam si domlouvat co nejvíc přednášek a přednášet v angličtině, protože jsem zjistil, že přednášky v angličtině mě baví víc než v češtině, to je furt větší challenge, má to větší dosah. A já Asii miluju, na rozdíl od Ameriky se tam prostě cítím jakoby líp. Jo, že vlastně zvažoval jsem, jestli se vrátit do New Yorku, že jo, protože mě covid to přetrhl, tu moji americkou cestu. Jasně. A nějak prostě ta Ázie mě vždycky táhla, takže chci teďka zkusit Ázii, že bych byl třeba měsíc v Ázii, 2 měsíce tady, měsíc v Ázii. Mám už tam kolegyni, která mě tam domlouvá věci, mám kolegu, který mi s tím pomáhá, takže super. Mám tam jako 2 lidi dedikovaný na to. A už tam teďka mám 25 schůzek v Singapuru, příští týden a přednášky na nějakých univerzitách. Takže si teďka chci dát jako asijský trip. Potom americkým, tak zase na východ. Okay. To je dobře, budeš po celém světě. A já se moc těším na to, ty si říkáš, že dělá něco o štěstí teď, že? Hele, chci o smyslu práce. Okay. Purpose at work je moje velký téma teďka. Okay. Protože přesně jako, jak jsem říkal, že na Wall Street 3 lidí bere antidepresiva, že jo? Takže řešíme podobné věci. My jsme se nechali udělat klinickou studii na Mind Zero. A vyšlo nám tam 92% efektivita na snížení stresu, což je víc než u těch antidepresiv, který v Americe jako všichni lidi berou. Ale já vždycky říkám, jako, kolik lidí znáš, kteří berou ty antidepresanty a kteří jsou jako šťastní. No jasně. Takže oni totiž ty prášky, oni mají účinnost jenom kolem nějakých 10% nad placebem. To je pravda, na některých lidí vůbec žádnou, asi na 1/3 lidí vůbec nemají antidepresiva žádný. Samozřejmě jako spoustě lidem to hodně pomáhá, protože to dokáže vytáhnout, ale zároveň je potřeba k tomu mít i třeba terapii dobrou a dělat nějaký, třeba začít víc cvičit a jako... Když nic jiného nezměníš, jenom budeš brát antidepresiva, tak když je vysadíš, tak budeš mít pravděpodobně relaps. Přesně tak, no. Takže to je určitě jako... To je super. Jako učit Američany otužování, dobrá mise a jak jsi říkal, miliardový biznis. Takže doufám, že tady budeme sedět za 5,5 let a že budeš mít stejný projekt, že budeš věrnej projektu a že ti bude dodávat smysl, no. Děkuji. Díky, kamaráde. Díky moc. Opatruj se. Díky za pozvání. A přátelé, s váma se loučím u nějakého dalšího dílu. Mějte se krásně. Partnerem tohoto dílu byla Flow Nutrition. Počkejte na partnerskou message a my se loučíme a já jdu do sauny. Užij si to. Užij si to. Čau. Ahoj přátelé, tady Petr. Díky, že jste tenhle díl DeepTalk sledovali. Já mám ohromnou radost, protože jsme vymysleli skvělý partnerství s firmou Flow, která dělá jedny z nejlepších suplementů vůbec, které jsou na českém trhu. Je to česká firma a my jsme se domluvili, že uděláme takzvaný DeepTalks pack, což je pack 3 hlavních suplementů, který v DeepTalks doporučujeme skoro v každém druhém díle. Je to vitamin D3, jsou to omega-3 mastné kyseliny a je to magnézium. A právě firma Flow dělá tady ty produkty jedny z nejlepších, jednak magnézium, takzvaný Mg2,0, kde je magnézium v 6 formát, je tam třeba v magnézium v bisglicinátu, v magnézium v taurátu, magnézium v citrátu a v dalších formách. Je to úplně ideální magnézium, protože magnézia máme většina z nás nedostatek, deficit a právě magnézium ovlivňuje kvalitu spánku, naši náladu. Je to jeden z hlavních suplementů, který doporučuji úplně všem. Potom druhá věc, vitamin D3, je tam v kombinaci s vitaminem K2 pro lepší rozpustnost. Vitamin D3 je taky úplný základ, taky většina lidí má deficit a to nejenom během zimních měsíců. Můžete se ho otestovat z krve, jeho hladinu, ale rozhodně doporučuji suplementovat, protože vitamin D3 je úplný základ imunity. Opět je to jeden z hlavních longevity doplňků pro dlouhověkost a je to naprostý teda základ. A potom třetí věc, kvalitní omega-3 mastné kyseliny, taky většina z nás má deficit. Takže tohle je taková velká trojice, 3 hlavní suplementy, které doporučuji úplně všem. A právě s firmou Flow jsme domluvili partnerství, že uděláme DeepTalks pack. S kodem Petr20 na ně dostanete o 20% výhodnější cenu. A rozhodně doporučuji tady ty věci suplementovat, protože doporučujeme, jak jsem říkal, skoro v každém díle. A je to naprostý základ pro dlouhověkost, imunitu, zdraví, kvalitní spánek. Mějte se krásně, ahoj.